Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a jak jste vlastně někdo mohl vidět, tak když jsem měnil spojku na 120, tak jsem uříznul vejfuk, nechal jsem tam jenom ty trubky ke svodům a není to zrovna moc optimální, dělá to strašný rachot a myslím, že to ani pro ten motor není nějak moc dobrý, takže bych chtěl opravit tadyhle ten tlumič, udělat si z toho nějaký laděný vejfuk. Vidíte, že to je fakt celý úplně děravý, takže jsem to musel nějak opravit, jo, takže zatím je to venku. Moje plány jsou teďko následovný, že bych chtěl vlastně udělat teďko videa o té 120 a pojmenovat to nějaký jako takový tuning a prostě začít od vejfuku po nevím, co tam je, nárazníky tam chybí, takyhle ty věci se tam udělat a chtěl bych to udělat prostě takovou sérii menší. Taky ten vejfuk teďko zpátky teda, tak můj plán je takovej, že on vlastně tam není místo, jo, takže tadyhle ty trubky, tady vlastně motor je za ním, ty trubky vedou takhle dozadu a pak se vracejí zpátky pod trubkama a jdou ven, jo, aby to bylo delší. A mě napadlo, že vlastně bych chtěl ty trubky teď z toho dostat ven, ty dvě, nechat je spojený, aby se mi nerozhodil, abych to mohl pak zpátky přivařit tady a provrtat je, že jo, na tlumený vejfuk a nebo laděnej. Tady to pak vyplně celý skalnou vatou vevnitř. Tady to teda budu muset, možná to udělám nový z něčeho, nevím. S tím, že tady se to uřízne, zavře a odsaď pak povede místo toho, aby to vedlo pod tím, protože to bude ta skalná vata, tak odsaď povede pak trubka dozadu. Jo, takhle nějak bych si to představoval. Jak můžete vidět, nejsem u sebe doma, jsem u někoho v dílně, abych to tady měl lepší, aby nebyla zima, případně svěrák na to provrtávání a se do toho dopustit. Tak to mám vyřízlý teďko a jak můžete vidět, je to jinak než jsem si myslel, něco už tady taky mají a já to vlastně koukám, tady byla taková komora a tou spodní dole, jestli to vidět, no. Tak vlastně tou spodní se to pak vracelo, tady vlastně tudy ne, tady už zase jo, tady taky měly nějaký takový komory. A opravdě nevím, jak to teď udělám. Možná, že by tam šlo dát jenom tu vatu. Vidím. Tak teďka jsem se vrátil ze šroťáku nějakýho a sehnal jsem takovýhle parádní trubky. Tyhle dvě, tak jsou stejný průměr, jsou nezrezlý a jsou fakt lehký, jo, fakt paráda. Plus jsem si tam vzal tadyhle ten tlumič, který není děravej vůbec, takže ho možná spíš já rozříznu, pak se to nějak vykuchá, dá se tam ta skalná vata a tak, než prostě zkoušet svařit zpátky tam ten starý, škodováckej. Takže ten je taky parádní. S tím, že tady mám i dva tyhle ty držáky, které spíš využiju, sehnal jsem i ten silen blok, tu gumu na to, když tak, uvidím, jak to tam budu pak dávat. A tenhle ten vlastně tam někdo věděl kvůli tomu, že tady byl špatný ten vlnovec, jo. Ten se tam ještě utrhl, když teď neplatím za další gramy. Jinak mělo to 7 kg, takže 70 korun jsem tam nechal a parádička. No a teď vezmu tadyhle ten vpravo, je tu pravou trubku a budu ji provrtat. Všude díry, vezmu dvě stejné roviny, nejspíš jednu vezmu tady, druhou vezmu tady. To bude pak v tom tlumiči, vlastně ty dvě. Thank you.
No, teďka teda potřebuji dostat auto na dvůr, abych tam mohl ten vejfuk navařit. To auto tady stojí od té doby, co se tam dala ta spojka, no a to 2 měsíce budou určitě. S tím, že jsem se tady kvůli tomu vejfuku byl podívat nedávno teprve a baterku jsem odpojil teda teprve před 3 dny, tak doufám, že není vytlučena. Jo. Takže uvidíme, jestli to rozjedem, no, když to minule nejelo skoro. Trochu tam pumpnu zatím to. Už to asi pumpuje. Ano, ještě asi ne. Nevím, uvidíme, zkusíme to škrtnout. Když to nechytne já poprvý, tak vypínám video. Jdu to vyzkoušet nějak, vymysl dál. Cítič nahoře. Nevypadá to dobře, ale že jste to vy, tak vám to zkusím ještě zkusit napumpovat. Ještě tam je benzín, no, v téhle poloze. Určitě ho tam nemám nějaký mraky. Tak uvidím. Baterka drží, ale jsou tak 3 stupně, no. Tak to je vlastně takový studený start. Ale on tam asi fakt nejde benzín. Sakra. Je tam. Tak ne, ještě jednou. Ten benzín tam fakt nejde, spadnu. Nevyskočil starter. Teďko počkám, až to vystydne. A vlastně potřebuji očurovat tadyhle ty 2 trubky toho vejfuku, abych se mohl navařit ten dolejšek, abych to nějak nerozhodil, jo, nechci sestavit celý vejfuk a pak zjistit, že mi tady nevycházejí na sebe. Takže tady to nejdřív musí sednout a zbytek už si pak svařím podle potřeby. A teď musím hold čekat, no teda. Chytlo to, ale bylo to z kopce, tak hold tam nějak nešel benzín, no. Mám to tady jen tak nastrčený, drží to a tady vidíte, jak to vypadá. Vypadá to tak, že tamhle už je prostě poloosa, jo. Takže tam není vůbec místo. Tak musí být kratší, což je škoda. Uvidíme, jak to půjde dál. A další věc je, že si takhle není moc nízko zase, no. Každopádně, že jo, je to stejně dlouhý jako předtím. Jak musel být i ten starý, že jo, ten tlumič.
Ale napadá mě, že bych to mohl tady přeříznout, což je teda druhá práce zbytečně, protože už jsem to, že ho svařoval jednou. A se kus odendat, dát ho trošku vejš. Trošku vejš. Sice se sem už nebude moc vrátit dekl, snad se mi nebude hřát voda, ale když by byl už tady ty trubky, jo, někde v téhle vejšce, by to možná dost pomohlo.
tak lidi, už je zase tma. Ten zimní čas je hrozný. Ale výfuk je tam. Asi budu se dát pak i někde na vytěsnění, aby to tady nefoukalo. A on vede vlastně takhle do toho tlumiče tam. Z toho tlumiče vede tamhle. Jo, je kousek od té polosy, tak snad s tím nebudou problémy. Ale teoreticky je vlastně jakoby víc pod ní, takže když by se zatížilo tu, tak by se zvedla ta polosa. Tak to bude taky snad dobrý. Pak to vede takhle sem, sem, semka a tady. Tady bych to chtěl ještě uříznout časem, to kolínko potočit, aby nevedl takhle do strany a ještě na něj navařit pak trubku, a jde rovně dozadu. Zároveň taky tady, i když jsem to měl změřený, ale jak jste viděli, nevedu, že jsem to uříznul, abych mohl převařit nad tím tlumičem tu trubku a pak jsem to tam vrátil, tak se mi změnil ten úhel a bohužel tohleto není dostatečně pod tím nosníkem, takže mi to o to začne bouchat, když přidám plyn. Takže tam teď strčenou hodičku, to budu muset vymyslet. Taky ještě přemýšlím o tím, že by jsem si se mohl dát ten původní držák vejfuku, prostě ho přivařit k tomu tlumiči, aby to nevyselo, že ho všechno tady na těch svodech, nebo určitě něco musím s ním udělat. A já vám to asi ukážu, až bude někdy zase nějaký další díl tady s tou škodovkou. Tak na začátku toho videa vám ukážu, jak jsem to vyřešil. Taky všechny ty sváry bych chtěl teda natřít nějakou speciální barvou. Mám nějaký spray, co vydrží asi 1000 stupňů. A já se s váma loučím, protože jsem mi vybil telefon a vyplnil mi to blesk. Tak vám se stříhám další video. A doufám, že se těšíte na tuhle sérii. Samozřejmě je to jenom ve volném čase a nevím, no. Budu dělat na ty druhé škodovce a vždycky, když bude čas, nebo nějak to bude seklý, že tam vyschne barva, tak budu dělat tady na ty. Ale určitě bude ještě hodně úprav. Tak zatím ahoj.